Kluzy, já jsem dělal už videjka a dneska tady mám další videjko z Lovců démonů společně se Zajmonem. Zdravím. OK, tak to jsem teda celkem jako nečekal, že takhle vyskočíš a hned můžeš střílet, jo, jako jo, takhle, co? A to nebylo po těbe, prosím tě. Jasně, nicméně dneska jsme znovu v Bitwinlandu, jak si můžete teda všimnout, ale co už jsme teda našli, tak je to, že tady máme takhle ten Kregrok lidi, jak jsme minule nevěděli vůbec, kde ho máme sebrat, tak konečně ho tady máme. Takže celkem klid. Ano. To je pravda. Já jsem tady teda zabil dva zombíky, než jsi teda přišel, ale je tady fakt takový klídek, jo, což je pohoda. Takže dneska budeme dělat další questy, co tady v podstatě máme v tohotom Bitwinlandu. A to konkrétně tady tyhle ty questy ohledně těch Kregroků. Tady máme quest na Kregrok a samotný potom další ještě Mortar, to je zase kde to potřebujeme prostě jeden Kregrok a uvidíme, co se nám další jako věci nějaký potom naskytnou, ještě uvidíme, jak to dopadne. Nicméně, my ho musíme vypálit? My ho musíme vypálit v tom purifieru, no. No dobré, tak hovor dělej, pojď. No a jinak lidi, vím o tom, že prostě mám trošku jako špínu v tom inventáři. Ty jsi to zase neupratal? Jako ne, že jako já jsem se snažil to upravit, jenže tady mám všechny věci, které si prostě musíme vzít domů. A česky máme k čemu? To je zbytečné, to je zbytečné. Ne, lidi, já jsem to vzpomínal, ale nie, že mě je jedno, že těbe nadávají, vieš, že ty nemáš čistý inventár, ale oni to hádžu aj na mňa a já to mám čistý, pekne upratané, chápeš? A ne, lidi, prostě nehroďte to tak s tím inventářem, jako prostě nevím, jak to vyřešit, prostě až budeme zase zpátky doma, tak já si to teprve upravím, jo, takže já už jich mám 15. Já osobně teda jakože nevím, kolik jich budem potřebovat, takže já beru jako tady jako ten, ty... No hej, a ty budeš moc, já beru tě spolu, no okej, okay, to je pěkné rozložení, prchý, no. Okej, okay, pohoda. No, ale co mi ještě napadlo, Simone, my jsme si ještě furt nedali ty level upy, co ty na to? Mohli bychom si je dát, počkej, jaký level upy, a počkej, to s tím alkom? No. No, to si možná nedal ty, ale... Aha, okej, okay, combat XP from mobs, to si dáme. Done. Jo, takhle. Okej. Okay. No. Nevím, kde si teda robíš, ale... Tak to je docela zajímavý, levelkost 11, tak to bych mohl dát increase, okej. Okay. Random crits. Hej, tak jako já se tím pádem nedivím, že v podstatě já jako nedostávám nic. Nebo ne, nedostávám, jakoby... že nedávám taký hity, no. Nehitu tolik, no. Ale to já ne, já jsem to tak rád zase, já upgradeoval, to nic nie je, to je, prostě mám prostě jsem lepší. A, jasné. Ale počkej, proč by tady jednou vyskočil, že máme quest s tím Kregrokem? No, já jsem to tak trošku doteraz kupal a auto jsme o tom, čiže nás se to hned vypalovalo. A jasný. Hele, teď koukám, že něco s tím Valoritem se nám i odemklo. Valorite Ore. Počkej, ty Valorite, nehrali jsme to tak věčnost, tak sekundu mi dá, aby jsem se dostal do toho vůbec oběhu. To je takovej, jak to říct, krystal. A... růžovej. No jasné, růžový kryštál, no co povím, nic. Takže to bychom možná potom taky mohli někde zkusit sebrat, pokud teda ho nemáme doma. Myslím, že nemáme, no to, ne? ten určitě nemáme. No takže bychom možná potom mohli do nějaký kejvky třeba? Třeba by tady někde se nějaká naskytla, mohli bychom do ní někde vlézt, no. No hej, ale počkej, my už to po celém Bitwinlandě máme urobené craftingy, může být i tu další, aby jsme vyrobili aspoň to, co potřebujeme další, protože... Pravda. Tak toto, to je čas sú peniaze, peniaze sú čas a idem to vyrábať. Op, tu máš toto, náhod, zober si to. Nice. Vodičke, to je tvoje. Ale neudělal jsem quest, to je divný. A čo? Ten mortar jsem tady udělal, ale neudělal jsem i quest, to je divný. Počkej, ale udělal. A pestl nějaký k tomu potřebujeme, no. To už jsi udělal? Pestl vyrobí, no to, tam máš to moc sebou, čo se bojíš? A, okej. Okay. Já len tu mě... Bože, tu někdo s tom inventárom otvára, no jasné. Jaj, hele, mám ten pestl, k čemu to je vůbec? Oh, hele! No, vyhlížiš to. A, počkej, čáry, máry, fuk, hop. Raz, dva, tři, je nám to úplně, k ničemu to nepotřebujeme. Nevadí. Okej, okay. Hej, ten pestl, já jsem ten mortar, co se na to koukal, tebe by měla být věcička, která nám rozdrtí věci na něco, jo? A, to je super, tak to hodím tam toto. Toto na to zrovna nefunguje. Okej, okay. Hodím tam. Zkus tam hodit něco jiného, třeba... Stone? Co tak toto? Ne.
Vůbec nevím, jak to funguje. Fakt vůbec nevím, jak to funguje, hej. Vůbec, to zjistíme, to zjistíme. To teraz možno bude další quest na to. To je povedě, to nás to poučí. Nejde tam nic. No, ale já jsem... No, nevadí, tak jako... No, nevadí. OK, tak já si myslím, že by se mohli jít něco udělat s tím Valoritem, ne? A Valorant, ale odkud jako zložíme, to podle mě musíme vykopat, ne? Já myslím, že to bude někde v nějaký, určitě nastoupit se v nějaký cave, no? Aha, nebo... ono se, počkej. A dobré, Valorant a svoje nějaký Valorant City. Alebo, Life Crystal asi nemáme, že? To nemáme, no. No, a čo je VGHT? Prosím, pěkně. VGHT? VGHT dvojité, VGHT. What the fuck? Lebo, jakože asi by se nám to hodilo. Ukaž to, počkej. Počkej, to čo si tu zase typu hádza. Nie. Nebo kde jsi to sebral? No to, některými receptami, tam se potom dotrepeme k tomu. Asi dvojitý, big, hrt, okej. White's Bane. Jo, to je takový ten bílej duch. Aha, čiže od něho, okej, okay, to bychom mohli mať aj, protože potřebujeme jeho srdce. No to jsme, myslím, že snad získali, já vím, ale my jsme tam zhebli. Ale my jsme ty věci získali, zpět. Proč? Možná máme asi doma, tím pádem. Teď je jenom, já spavne. Schválně, běž domů. Já teď zkouším sbírat nějaký, mám Dragonfly Wing nějakej, wow, to se nějak lablo. Nevím, co to sakra bylo. Já to zase nemám, to nie je. Nemáme jo, nemáme teda od toho Whitea, no, tak to je škoda. Počkej, kompost, ukáž, jak se kompost toto rozvinul. A kompost nám vyrobil, pekne, kompost. Takže z kompostu jsme dostali kompost. Wow! Ale a k čemu je kompost? Máme blokov kompost. Kompost. K čemu nám je kompost, lidi? Na blokov kompost. Nádhera. A blokov kompost si můžeme vyrobit zpět na kompost. Super, těším se. Ach, bože. Mně spíš přijde, že ten between the je úplně takovej, ne že ne, ale takovej zbytečný. Nepřijde vám, lidi? Já nevím. Jakože... Já mám nepřijde pěkně těžký. V prvom radě. Hej, našel jsem Whitea. Mě bije srdce. No, pojď za mnou, portni se. Okej, okay, já tam nejsem být, tam mi bylo srdce. Tak pojď, kábo. Počkej, já jsem v zemi. Má 150 HPček, toho bysme možná mohli dát, když z něho získáme to srdce, tak to jo, bude super. Jo, pojď, hned se přidám, pojď. Ten by se nám hodil momentálně. Jo, tam to. Jejda, pozor, lítá. Ale... Lítá. Je, yeah, poses. Hajzle. Počkej, nechod na to, ať nám to srdce spadne na tom, na povrch. Ať to jenom musíme hledat někde ve vodě, víš co? No. Ale to nevadí, že skoro to mrtvej. To není hluká voda, pohodě. Dobré. Tak co, no, padlo? Ne, nepadlo. Ale Hard Crystal z něho padl, čo možno by nám... Ne, na to půjde čemu. No jako já mám části tady ty Hard Crystal, mám jich 5, jo. Ne, to nám je k ničemu. Úžasné, no. Tak ale nevadí, no. Pojď. No, stalo se. Hej, tak dobrý, tak... To možná trošku přezkoumal, nevím jak ty. Jako můžeme to tady prozkoumat, jako já tady sám koukám jako na mapě, že to tady máme úplně totálně neprozkoumaný. A nebo bysme mohli jít teda do toho, jako dolů? Aby jsme právě teda našli teda ještě tak nějaký jako věci, třeba právě ty krystaly nebo takhle. OK, ale to pojďme asi radši zpět tam na náš spawn. Myslíš? No jasné, bro, máme tam věci, máme tam už tu jaskyňu nějakou objevenou, máme tam části, které jsou objevené, které nejsou objevené a budeme tam mít aspoň taky ten pomyslený bod, co už asi máme preskumáné. Jo, to je vlastně pravda, no. Já jenom tady koukám ještě kdyby náhodou, ale nevidím tady teda vůbec nic a no, už tady na mě dává nějaký hity, něco, nějaká blbost zase. OK, no, takže jdeme radši zpátky přes... Můžeš se na mě klidně portnout. Jo, tak dobře, tak já jsem tady chtěl momentálně hodit si to. Warp, ale nevadí. Hele, jsme tady. Kdeže máme... Nebo nemáš náhodou ty warp tam dolů? To nemám. Mám toto, co si můžeš zobrať. Tebe se to určitě hodí. Ah, nice. Sulfurový ty torčky, že jo. Dobře, tak já tady něco hodím něco tady do té čestky, aby se neřeklo, že opravdu mám úplně hrozný bordel, že jo, tady. No, že máš. Mám, no, já o tom vím, no, ale bohužel... Těch věcí je prostě hrozně moc, ještě tady mám Simonovu lodičku, co s ní mám sakra dělat, hej? Tak lodičku dej mě, to je moje. Je tam vevnitř.
Weeping Blue Petal, potom tady mám nějaký, to taky vůbec nevím totálně k čemu je, a Sirmorai Cheers, to taky nevím k čemu by jsou, hej no. Okay, no, no. Dobré, nevím, kde jsme začali. Ale čau. Co tam máš? Ježiš, my tu máme stále tie pavučiny. A ten strom je stále taký, jaký bol, to sa nezmenilo. OK, rozumiem, tomu sme tu stále nechceni. Klasika, no. Tak jo, no, tak jdeme teda zpátky tam dolů, no, lidi. No, ale dolů pôjdeme trošku iným spôsobom. Pôjdeme lepším, krajším spôsobom. Ja sa proste pokopím pod sebe. Dobře. Tak až co najdeš, Simone, dej mi vědět, já supportnu od tebe, protože... Já jsem se teď tady nějak bugnul, dobrý, už jsem v pohodě, ale... Jo, můžeš. Bude to jednodušší, OK. Jaj, nice. Dobře, takže jdeme teda najít ty krystaly nějaký, teda to se fakt bude hodit, ty kráso. Nevím, co ty máš vůbec za krompáč, ale tento, co mám já, a myslím, že tu mám... Jo, mám tu je na to materiál, keby, že chceš, tak můžem ti vyrobit ten, taky ten oranžový. Oranžový? Ten Octane? Hej. Tak jako poradě, proč ne, já mám tady jenom tohle ten fialovej, to ještě z jiný zóny. Další crafting. Pecka. Bam, to máš. Díkyčko. Ale docházejí mi craftingy, tak si bereme tento. Docházejí ti craftingy. Tak. Bože, hele, caverns, dobře. Takže už jsme tam, kde potřebujeme být. Ty si vezmu ty sulfurový torčky a já nevím, proč furt si připadám, jak kdybych měl... Kdybych byl nějaký zpomalený VTF? Já mám slowness, ale proč? No, ne, já si zase přijdem tak, že... Jako tu dole mi je lepší jako hore. Nemám má slowness má na sobě, ale nevím prostě proč, je to divný. Hej, mám ten Sirmorite, ten beru. Sirmorite ber, ale my sa potrebujeme dostať k tomu, čo je heň to pre boha, žaba. Žaba? Za tebou, že pozri sa, ty si normálne prehľadol obrovskú žabu. Kde? Napravo od tebe. A jo? Tak ono toto na mňa už síce skočilo. Harlequin Toad. Tak to zabít. No tak veľa šťastia a ja ťa pokračujem. Já jdem dolů, já se tu nezdržím. OK. To je čo? Počkej, hned sám sem, já jenom tady teda chci vzít ještě další ten Sirmorite. Aha, se mi na to odpojilo. Já jsem do toho zautočil, ryba. No, ty jsi do toho zautočil, ale ti to odpojilo? Oh no. Aha. To mi ta hra nepovedala. Ti to asi nemá rádo, nebo já nevím. to je fakt divný. Toto bylo pěkné svinstvo. To čo bude všetko jde? OK. Kde seš vůbec? No, poznáš pojem, že som rytí, tak toto je definice. Já hlavně nevím, kudy jsi šel, víš co, o tom jde. Tak to už ani já nevím. Ty jsi šel furt dolů? Ano. Ale světla tomu znesu, nebyl čas. Okej. Okay. Ne, pojď, to dobré, že to je iba jeden zombík už. Jo, jich tady mám celkem dost, nebo takhle celkem dost, mám tady dva. To je správně, to jsem celé obehol. Jo, no tak já radši zabiju. Jo, aha, on ještě tady celkem dost. Já se nemůžu hejbat. No, tak proto musíš utěkat. No já mám ještě k tomu ten souness. Mám to, co potřebujeme. Kde jsi? Ne, máme to, pozri. Valorite, yes, a ještě mám za sebou Whitea. No, zdraví, oni jsou celkom přátelský, keď chcou. To vidím, jak jsou přátelský ty kráso. Oni jsou jako kamarádi. Jasně. Ahoj kamarád. Ano, přesně tak. Přesně to funguje s nimi, neboj se jich. Ale dobré, tak my keď máme ten, počkej, mám to někde k Facebooku, či dal jsem, já jsem měl hore asi. Ale počkej, neviditelný jde po mně. Tak já půjdem asi se hore pozrieť, a počkej, nerozbijeme vážičku. Já se asi portnu na tebe, hele, protože já vůbec nevím totálně, kde no, seš. No, tak jsem si zrovna nemusel. Dobrý den. Jejda, termit. To je to, že ty máš vždy těch Já vůbec nevím, proč mám. Já jsem ještě nieraz toho termita prostě nemal. Mám na to asi štěstí, no. Ano, alebo... Počkej, toto je čo? Jakže reinforced? Vypadni, ty termit je podělaný. Ale kuci, vás to nějak je. Vy jste se tuším úplně zbláznili. Takže oni tě mají rádi, no. Stejně jako ty termiti mají rádi mě, hej. Vy jste se úplně zbláznili.
Jejda, hoši! Čekaj, oni... A tento čo má v ruke? To potrebujeme, čo má v ruke. Co má? Tento týpek. Nevím vůbec jaký, proč tady jich je hodně. Ten úplně pravo, ten volá se Reinforced, volá se jinak prostě. Piráňa, počúvaj ma. Piráňa, počúvaj ma. Zabil jsem jednoho. Dělej, jde mi to! Já jsem si zničil tady trošku sword. Já jich mám dost, jo, takže v pohodě. Ale nevadí, takže jdeme magiou. Yes, počkej, spadlo to z něho nebo ne? Nevím, jo, mě z něho spadnul teda Emerald, nechci nic říkat, jo. Pohodě. Tady mám nějakou piraňu taky, co jde po mně, hej, počkej, já už lesu, jako no, jsem nahoru. No, po nich. Okej, okay, sebe. Hej, on fakt z něho vypadl Emerald. Nic pohodě, víc. Nepotřebujeme Emerald, ještě to je to byl Emerald? Jo, fakt, no máme z něho vypadl Emerald. Aha, to je pěkně. Vytáhnu ty skeletony na něj. Ano, co se bojíš? Ježiši. A prosím, zabiješ toto? Já nemám meč. Co mám zabít? Počkej, já jsem pomalej jak sviň, víš? A počkej, mám meč, pohodě. Na to tu mám svůj batošek. A nebo když tak se portni za mnou, já už teďku jdu nahoru. A také tomu budeme po jednom uberat, to je nič moc. Díky kuci, jistě zlatý. Tady je docela dost, ty kráso. A pozrám, či toto je jakože všetko, co potřebujeme, tak či mám, ale... Hele, kolik máš toho Valorightu, by mě zajímalo. Hned ti povím, ale tyto typy jsou fakt, že super. Nechci mi říkat, něco tady po mně jakože jde, něco jítající, jo? Tak už jdem. Počkej, počkej. Kámo, Aj, tak to vidím náspět, tak to mě nezajímá, sorry. Což je to? No, nebylo to zajímavé. Dobre. Aha, no tak to je to, to je krásné, nezajímavé. A. Lidi, teďko nad tím tady přemýšlíme, že to je fakt divný, že jsem předtím měl Slowness a teďko vůbec Slowness nemám, když jsem se sem vrátil. To mi jako fakt kdo vysvětlí sakra, jako proč jsem měl předtím Slowness. Ty mi skoro vysvětlí, jako je možné, keď... Já jsem teraz našel prvý iba ten Valonite, hej, to Valonite Oro. Já jsem našel něco jiného, Skabist. A to jest? Vůbec nevím. A, tak to zoberal. Je to modrý. A totálně vůbec nevím, o co go, Skabist. A zase ten socák. Proč se my nevyrobíme prostě ještě ne? My to ještě máme některé věci, které si můžeme používat, proč to prostě nemáme vyrobené už? Měli bychom si vyrobit hlavně armor nějaký pořádný, já mám, protože já mám nějaký ten... jo, kostičku jsem si dostal, jasně, mám furt nějaký ten armor z kostí, no, který je totálně teda na prd, jako, abych se přiznal. No já, proto to nepoužívám. No já nemám žádný jiný. A ty nemáš normálního světla, protože tu, ještě, tu jsou ještě armory z normálního světla, či tu máme? Já jsem našel nějakou urnu. A čo se tam skrývá v té urně? No pod za mnou, portni se. To je úplně co jiného, to vůbec neznám. To bude muset asi rozdrtit nějakým knupáčem. Už tam žijím. Jo, ty jsi udělal infuser, nice. Jo, ano. Dobrý. Hele, vidíš to? Urna? Takže to bylo všechno. Tak toto je výhoda toho, že ty máš plný inventar. Hej! 10 gold nuggetů a ta urna je prostě naša. Tak aspoň něco. Ale, nie je to, ale toto není to z tohto módu ani. Aha, je to docela dost divný. Pyramid for Plunder? Hej, Pyramid Plunder. Je, hej, mám Valorite další. OK, to je super, tak ho ber. A potřebujeme ho tak 30. Aha. No, to bude na dlouho, když jsem si z toho získal jenom dva. Ty získal dva z něho, hej? Jo, tak to je super, to už máme tři. Aha. hele, sejme, tudy můžem. A to je to? Aha. Tak. Okay, moc, tam... no, jako... Ať to jako, já jsem začal vyrábět pomalé věci. okej. Okay. Jo, počkej, já jsem padl. A počkej, co je toto? Skabist, jasné. Skabist, ber ho. A počkej, já zoberem, a dobré, tím to zoberem. Pojď. Tak, pojď musíme mi. Musíme tady prohledávat všechno možný. Myslím si... okej, lagom to do bloku. Ale myslím si, že teraz s některými věcami, co jsme ještě tuto získali a co jsem teda minimálně našel, tak ještě víme pár těch úloh splnit. Určitě.
Počkaj, ďalšie, toto spĺňam. Niečo po mne ide. Ešte alembik. Čo je alembik, prosím pekne? Alembik? No, ako bol taký alembik. No, ukážte. No, tak teda to ou. Co to... Jak to vyrobím? Proč mám na sobě zelený nejaký povlak? Ja sa vie, čo to je. Ja nevím. Ja to nechcem vedieť. A mám Slownes 3. Počkaj, čo máš ty forcím Slownesom, povieš mi? Já nevím a mně přijde, jestli to něco tady s tímhle tím lidi. Napište to do komentářů. Tak to je určitě něco s tím. To jako fakt nevím. No to určitě je s tím. Nemůžeš skákat do neznámé vody, přece. Já vůbec nevím, co to je. Těž v momentu nevidíš žumpu a neskočíš tam, ne? Jsem tam. Ne? Ty ne? Tak většinou se mi to nestává. Ale... Aha, tak to... Já se radši potím na spawn. Okej, jinak... No, nebo nemáš nějaký ještě ty torčky? No, mám. Tak se ještě potím, prosím tě. Počkej, já ne, že mám iba torčky. Já ještě za sebou prej se tu berem vždycky drevo, aby som mohl vyrobit... Já právě nemám dřevo. Aha. Já jsem věděl. Dobré, nevím. Pojď. Tu máš drevo. Tu máš sulfur. Já sulfur mám. Pohodě. Je to dřevo? Já nevidím ani prd. Tak já jsem ho zobral, tak tu máš ještě raz. Je! Yeah, bite! To je tam ten! Počkej, co z něho spadlo? Nevím. A počkej, lagol si mi tak strašně moc, že se to tvoje A začalo ozývat počítači milionkrát a tak jsem se zvládl, že to bylo fakt žehnusné. Normálně to bylo fakt žehnus. Simon? Nechcem to vedieť, Teraz som sa oteleportoval, nerob mi zle. Ja som z toho dřeva udělal batny. Ty si mi... No, tak ja už nemám. Ja... Cože, už nemáš? No mám, ale nechce sa mi tam ísť. Ale chce, Simon. Bože! Bože môj. 6 rokov točí Minecraft a toto sa mu deje. Počúvaj, nie, čo? Daj mi to. Daj mi to sem. Díky. Jak si to vyrobíš znovu batný? Neboj. Tak idem dopřeji, hned teraz. Tak to abych to udělal. A to nechceš. Dobre, ale já můžem urobiť alembik popravdě. Tak to udělej, a co to je? No nevím, je to ještě zjistím. Okej, okay. Já mám další ten, další tu růžovou, růžový krystal zase, co? A je to něco, co se vyrábá jako dost těžko. Mám pocit. Něco, co by tady mohlo být, co bych mohl ještě sebrat, prosím. Nám by se hodil ten Life Crystal. Takže by se nám hodil. Protože už ho máme na quest a potom by se nám hodil animátor. To je taky jeden... Čo to je? Prostě nějaká taká věcička. Potom z ktorej můžeme získat nějaké další věci. Jo, jasně. To je na ty item scrolly, ne? Mám takový dojem, že to je. Ano. Uh-oh. Další hošani. Tak zatím vyrieš hošanou. Ty kráso, co to sakra je, nějaký Zestonian swap hack? No, jako novinku, a on mi úplně odhodil. Tak počkej, tak vidím toto. Nevím. Simon, portni mě, rychle. Počkej, to nestíhám. Dělej. Pohodičkej. Dobrý, díky. Protože tam jakoby najednou tam prostě všichni šli po mně a mám 8 HP, jo, takže... Já pohodě, máme purifier? Máme! Máme purifier, to je tady ten. No to potřebujem. Dirty toho je zvijal, okej? A... Něco to... Ale já ti hodím ty Valorajty. Co? Počkej. Já jsem kyblík. Co tu vyrobím kyblík? Vyrobím z tohto? Potřebujem kyblík. Prostě kýblík. Jeden malinký kýblíček. A na co? Počkej. Já se s tím jako potrebujem. Tak to ne? Okej, okay. Počkej, dáme, že boot skate. Přemýšlím v čem, že se je to dělat, co dělat tady v tom vlastně. To je Edrovský Between Land, mám tě, no pojď mi. Oho, to je půdičko. Ale odkaz už to, tak to nevím. Tak, už se nám tady dělá ten Sirmoride. Jak získám reed? Tu je! Pohodičke, to bylo jen už, jak jsem si myslel. Co tam máš? No, to, že potřebujeme na výrobu toho. Okej. Som tak tady doufal, že někdy by to tu naokolo mohlo být a bolo.
Simon si dneska nějak dobře radí. Hele, čekaj, Valorite Ore, to můžu takhle sebrat, potom ten Infuser, ten máme taky hotovej. Ten Alembic, jo, ty tady toho to vlastně, co jsi říkal, aha. Ano, ano. Alembic is a utility block that is capable of distilling weedwood infusion buckets, turning them into drinkable infusion depending in the combination aspect. VTF, tady budeme něco pít, jo? No, jako, ne. Tak co? Počkej, kde to je, kde je to není, já jsem ho ztratil. Tu je, purifer, tak to jsem potřeboval. Tak jo, já mám ty Sirmorite ingoty, takže já si můžu udělat konečně Sirmorite armor. A pověď nebo... mi, kam jsi zmizol? Kam jsi zmizol ta... Tady to! A proč jsi mi to zobral? No já jsem to potřeboval, to je jedno. Ne, Sirmorite chestplate můžu udělat, ten má plus 6, což by možná bylo daleko lepší než... Co má plus 5. Aaaa, ta urna je dobrá! Jo, to je... Pozri, čestá! Čestka, nice. To mají dva urny, bude mít teraz. Bude mít urny, hej. No jasně. Tak, to si vezmu. Počkej, trošku se potřebujeme odplavit. Potřebujeme trošku uní. Jo. Aha, tak to nič, to je to. Okej, okay. Jestli říkám, co tady sakra Simon dělá, hej. Oh, to se točí. Okay. Nevím, na co to je, ale točí se to. Dobře, tak to je hlavní, ne? No jasno, ale to jako je... Hlavní věc, že se to točí. Hej, hej, hej. Dobre, já jsem ještě ten něco infuser to byl? Hej, infuser. To ještě můžeme rychlo vyrobit. Počkej, to jdeme rychlo vyrobit aj. Aha, ok. Počkej, tak to nefunguje. Děkujem za materiály. Počkej, rychlo to berem. Hej, cože, on to bere! Ano, ano. On z toho nejde udělat vůbec žádný meč, koukám. Tak jo, co udělám teda tím pádem ten chestplate, no. Počkej sekundu, to si dám na sebe, úžasný. A máme infuser. Nice. Počkej. Proč si udělat druhej? Já jsem chcel na sebe, tak to. Ježíši Kriste! No tak to jsem vyrobit nechcel. Nevadí, trošku, to bylo, chápeš, jako joke. chápu, jo. Tam jsem odrval vlastně situaci. Aha. Pěkně trápné toto. OK, Alembic, mám, to jsem potřeboval. OK. A ty robíš čo, můj pěkný? Asi jenom taková jakože věcička, která tady bude asi eventuálně tak stát, nebo já nevím. Ano, ano, jinak mi se strašně páči, že my strašně máme zjištěno o těch věcích, jakože, ale dobré, že to vždycky něco najdeme, naučíme se do dalšího dělu, bude to v pohodě. Jo, přesně tak. Tak to funguje s námi vždy. No lidi, já myslím, že pro dnešní videjko to asi bude stačit, protože jsme toho udělali, no, celkem dost, udělali jsme nové věci, máme tady nějaký ten Alembic a... I ten Valorite Ore jsme teda získali konečně. Kolik ho vůbec máme? Tři. Tři? Díka jsem sám. Valorite Shard. Jo, ten Shard tady nahoře vidím ještě jeden. Tak máme čtyři, nice. Takže ještě jeden čtyři. A mohli jsme udělat další quest, ale to už nemáme. Jo no, ale můžeme si udělat Valorite meče, nechcem. Ale já jsem splnit quest. A tam potřebujeme ještě jeden. No to je taky quest. Ale já budu mít pickaxe ještě. Ježiš... bože můj! No dobré, tak co se dá s tímhle tím dělat? Dobře lidi, já myslím, že to bude všechno pro tohoto videjko. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud to like a my se uvidíme, když tak u dalšího dílu někdy příště. Sledeš do konce týdne, uvidíme, jak to dopadne. Ok, uvidíme se a čus! Čau!